Já se podívám chat, rychle. Takže co nejpřitlažlivějšího může muž udělat? Být hodnej. Že se bude třeba nějak podívat na mě, nebo mě nějak chytnout. Vzít tě za krk. A se když tě začne líbat na krku. Myslím si, že políbit ruku. A nebo dát vlasy za ucho. Někam mě vzít, nějaký třeba nejvíc místo, nebo napsat jako... Čet, reálně všechny tyhle věci tak dělám já. Není divu, kámo, že po mě jedou. Buď oblečená, v 8 tě vyzvednu. Když si pro mě přijede autem, to za mě třeba na jídlo a pak mě zase samozřejmě zpátky odveze. Kámo, co to je za požadavky, že vyzvedne, pozve mě na jídlo, odveze. Ty vole, proč já co takhle nemůžu mít, že mě holka vyzvedne, pozve mě na jídlo a pak mě zase odveze, kámo, tyhle, to je jednání. Víš to, kámo, moje holky to prostě povíčka, kámo. Vařit, trenka, bez trička. Bejt sebevědomý a bejt sám sebou. Asi nějak před skupinkou lidí se jakoby prosadit prostě něco jako, že jo, to je moje holka. Třeba když je bude někdo někde urážet, tak se mě jako zastane. Když mám pocit jako bezpečně, to znamená, když mě třeba jako ochraně, nebo no. Dát najevo, že tu holku má rád. A projevit strach o tu holku. Jsou dvě věci. Hrát na kytaru, starat se hezky o děti. Vzít mě na nějaký hezký raníčko a... Nevím, celkově udělat hezký den. Prostě ti věnovat čas svůj. Prostě ty se jako zajímá o tebe. Když fakt jako úplně se snaží totálně. Koupit mekytku. Hezky vonět. Stoupnout si do dveří. Já jdu tak ty ruce nahoru. Když přijdu domů, aby mě chtěl sám třeba objímat a mazlit, zeptal se, jaký jsem měla den. Prostě hezky se chovat asi. Asi to, když se jako umí chovat, tak už jen to sám o sobě jako je přitažlivý. Ten moment, když tě prostě kluk seznámí s rodičema, že to není jako jen tak prostě, víš? Ale to nevím úplně, jestli je jako přitažlivý. Jakože je to hezký. Že jako rádě? Až na to, že pro ní přijedu autem, tak dělám všechno, čet. Já jsem pak kamo gentleman a hodnej kluk a přitažlivej. Fakt, kámo. No já se v tom vidím. Co nejodpudivějšího může muž udělat, tak schválně. Trefím se taky do všeho. Když jako mluví bezdůvodně zle o jeho předchozích holkách, tak... To nedělám. Já se nejví flusání. Tak když je opravdu posílá dickpiky, dělám, že se za ní stydí. Nevyčistit si zuby. Hej, to mě sám nevyčistit si zuby, jako to úplně nesnažím. Když mě pomlouvá. Podvod, třeba když mě podvede nebo tak. A lhaní, nenávidím. Když dá před tebou přednost jiné ženě. Když mě nechá třeba zaplatit jídlo, když mě pozval. I něco jiného, kdyby mě nepozval. Nebo když třeba jdeme na první rande a on mě nechá zaplatit úplně všechno, jakože i za něj. To se mi už taky stalo. Mě vadí taky ten klasický, co prostě si krkne, pije to pivo a leží. A to, jsou, to znamená jako i takový mladý kluk, jako v mém věku. To, že smrdí, to není nic, že by něco udělal, ale to je taková jako věc, která mě osobně jako... Když smrdí. Moc nezvládám. Asi nejvíc odpudivého, když se k té holce chová fakt jako hnusně. Chovat se k holce hnusně. Když má blbý keci na holky třeba, nebo... Nadávat na ženy. Hnusně se chovat. Lhát, podvádět. Třeba když podvádí. Lhát. Tě tahá za nos. Když kouří a dělá za sebe machra. Takže ani jedno z toho čet nedělám. A nikdy jsem neudělal. Fejkovala jsi někdy orgazmus? Fejkovala jsi někdy orgazmus? Jo. Jo. Ano. Jo. Jo, asi jako každá holka. A to vůbec vypadá, kámo, když holky mají orgazmus. Nebo jak to vypadá, když holky fejkou orgazmus, než to získávám. Jako má si někdy orgazmus? Ano. Jo. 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 Vole. Ty nevím, jak to pozná, když to holka fejkuje. Já taky nevím, protože taky nevím, jestli to fejkovali, takže asi ne. To je zapeklitá situace. Jo, když jsem byla mladší, to nevím. Ne. Ne, fakt ne. Ne, to ne. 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 Tak to jako teď už mu radši řekneš, že prostě... Ne, sorry, ale jako dřív jo. A proč? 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 Prostě nebylo dobrý, no. Tak jsem tomu musela pomoct. Jinak. Protože se ten kluk tak snažil, tak jsem chtěla být hodná. Nebyl smutný nebo tak, aby to nepřepadalo, že selhal. No, spíš už jsem asi chtěla, aby to jako skončilo, že to nebavilo prostě. Protože to jako celkově nebylo moc dobrý a já už jsem třeba chtěla, že už to skončí, takže jsem jako to a říkám, no už nemůžu. A no.
Takže abych potěšila toho borce, tak aby ten partner byl taky spokojený. Tak máte toho člověka rádi a nechcete mu jako ublížit asi. Už mě třeba bylo. A aby to skončilo taky už. Asi, že jsem chtěla, aby to skončilo už. Tak protože jsem jako byla malá, že jo, začínala se s tím jako... Bylo mi blbý mu říct, že jako... Ne. Oči nebo úsměv? Úsměv, určitě. Úsměv, 100%. Úsměv. Asi oči. Oči. Úsměv. Ty vole, tak to si nevyberu. Oči. Oči. To jo, možná, ale úsměv. Oči. No, ale asi oči, zlobry asi oči. Rádi. Tak no. Ne, uši. Úsměv. Oči. Úsměv. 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 Jsou náročný, tyhle. Úsměv. Vyšám, já tady jsem šunku, vole, s rukou, vole, kurva. Na žádný benzínce 24.12. nenajdeš. Běž do prdele. Neprosed vánoční soud. Vyděte ho. Udělej hezký Vánoce sobě i svým kamarádům.